Dámy a pánové, vítám vás u 6. epizody z modovaného Minecraftu. Jak můžete vidět, radnice je skoro hotová. Tady už mi chybí jenom v uvozovkách jenom 105 dřevěných schodů. Takže tady náš stavitel zatím stojí a čučí. Co můžete vidět, jak jsem tady rozšířil o jedno patro tady naši pec. Ono tyhle ty seared briky už se dají dělat i v té peci, takže nemusíte sbírat grůt. Prostě ty věci na grůt. Co bych chtěl teď vyrobit, tak je, já doufám, že to mám někde tady, tak je tady Toolforge, což je v podstatě vylepšená verze Toolstation. Dají se tam vyrábět v podstatě, ne že lepší, ale víc věcí. Budeme potřebovat 4 bloky železa, což nejsem si jistý, jestli úplně máme. Mám tady 3 bloky, takže bych potřeboval ještě 4,5 kostky železa v podstatě. Šikovná těžařka. Máme dokonce 6 kostek železa. Já toho využiju, dám rozpouštět železo a zároveň cobblestony. Jak můžete vidět, tak tím, že vednete vlastně o jedno patro tu pec, tak zároveň do té pece se toho logicky víc vleze. Proto tady máte víc slotů a zároveň i tohle se vám zvýší, tahle kapacita, takže v tom můžete mít i víc těch rozstavených věcí. Ono, nejde to vidět, ale když byste si sem potom dali místo tohodle, existují jak kdyby skleněné bloky, tak potom můžete vidět i dovnitř, kolik tam toho máte. Ale mně stačí v podstatě se dívat jenom sem do toho kontroleru. Tak a půjdem vylívat, protože potřebujeme 4 bloky železa a 3 tady nějaké ty seared brickové. A zároveň tady náš, no, stmívá se, takže půjdeme radši spát. Zároveň tady náš lumberjack říká, že je jako ještě celkem najezená, ale že už by to možná chtělo něco malýho do bříška. Nebo ne, tamhle ze zadu. Jinak hlavně proč jsem zvedl tu forčku, tak do ní poměrně padali vesničani. Jinak když mají hlad, dáte jim jídlo do inventáře, oni automaticky sní a tohle se jim zvýší. Myslím, že nejsou tak dobří, aby si brali jídlo přímo třeba z baráčku. Myslím, že úplně nefunguje, protože minimálně ta dřevorubkyně tam zákonitě musí mít nějaký jabka, protože ji prostě popadají. Tak, pobrali jsme hlavně dřevo. Děláme z toho potom ty schody, ale první co, tak pojďme vylít to železo. Jo, když chcete blok, tak je mnohem jednodušší ho vylívat sem, než sem dávat formu lít 9 ingotů a posléze z těch ingotů dělat blok. Už abych je upgradeoval. Protože mě úplně nebaví lítat sem a tam s těma nástrojema opravovat je. Na druhou stranu lepší asi než teda craftit nový. By tam bych si ušetřil tu jednu cestu tam a zpátky, protože by mi řekli potřebu pickaxe, tak já bych prostě udělal pickaxe, doběhl a vrazil jim to do ruky. Tak, máme trošku hladík. Tady se najíme třeba okurek. No, jak už jsem říkal, tady tohle jako neupravené jídlo v podstatě přidává strašně málo. A můžete ho mít relativně hodně. I když je právě z obilí bychom si mohli udělat chleba. Ten by byl asi výživnější. Takže to je možná takový nápad na další budovu. A to udělat třeba farmáře. Protože ten pak automaticky farmaří a nemusíte se starat třeba o sklízení polí a tak. No, v podstatě o tohle přesně se nemusíte starat. Takže farmář by byl asi fajn. Proto přemýšlím, jestli jako zrovna farmáře, protože máme jenom 4 lidi, 3 už máme zaměstnaný. A když se podíváme. Tady někde. Tak tady. Tak
Máme jednoho stavitele, jednoho kopáče, jednoho dřevaře. Mohli bychom teda mít farmera, jako farmáře. Teoreticky je tady i pekář. Ten úplně nevím, jak funguje, co dělá a tak, ale budíš. Jsou tady strážní, což je fajn, protože, jak už jsem říkal na začátku, v momentě, kdy máte určitou rozvinutost asi, jo, nemyslím si, že to je v určitý den, že by začali útočit, tak právě útočí nějací nájezdníci, takže o to jsou stráže, aby vás bránili. Stejně reálně nejlepší stráží jste vy, takže asi tak. No a pak je tady ještě deliveryman, který v podstatě běhá mezi těma jednotlivýma staveníma, bere jim to, co oni vyprodukují a uskladňuje to do skladiště. A naopak, když někdo něco potřebuje, tak se mu to snaží donést, pokud to v tom skladišti má. Takže i deliveryman by se možná hodil, ale je potřeba k němu mít to skladiště, což je zase neskutečně velká budova, která stojí neskutečné množství železa, nebo prdla z železa. Koukám na železo, myslím na železo, ale chci říct neskutečné množství materiálu, samozřejmě. Tak, když tady máme rozstavený ten cobblestone, tak ho můžeme vylít sem. On se s tou udělá seared stone. Naštěstí to tuhne docela rychle. Jo, vidíte, je to seared stone. Teoreticky, když to budete takhle proklikávat, tak si to vyrobíte klidně i ty seared bricky, které potom můžete použít na výrobu té pece. Já jsem to dělal tou horší cestou, kdy jsem dělal tady přes ingotcast, přes formu na ingoty, jsem dělal ingoty právě. A potom je spojoval. Ale co se týče materiálu, tak to vyjde na stejno. Jo, oni to mají spočítaný dobře, aby nevycházelo něco líp než druhý. Tak, ještě máme potřeba tady tool stationu. Recebě tool stationa. Jo, a máme tool forge. Jak vidíte, možností je tady mnohem víc. Jo, co třeba nebylo, tak tohleto velké kladivo, které se dělá, které funguje na široké těžení, zároveň je efektivní proti nemrtvým. Je tady nějaký exkavátor, který je na nějaké široké kopání. Jo, v podstatě by to mělo fungovat tak, že nekopete jedno políčko, ale kopete jich víc zároveň, což by mělo být efektivnější. Je tady Lumber X, která by měla na jedno jako sekání sestřelit celý strom, což bohužel se buguje dohromady s tím modem na to padání stromů, co tady je. Ale to nevadí, protože když držíte shift, tak ten mod se v podstatě vypne a tohle by mělo fungovat. No je tady potom kosa, že tou dokážete v podstatě farmařit, dokážete sklízet a znovu zasazovat rostliny. A zároveň má AOE atak, takže plošný útok. Tyhle ty mečíky tam byly, máte tady jako v klasickém Minecraftu, tady tenhle ten obyčejný broadsword. Tady máte navíc ještě longsword a rapír. Zároveň je tady ještě pánvička, kterou můžete dávat opravdu velké rány. Je tady něco jako bojová značka, kterou se, myslím, že dokážete chránit, dá se použít jako štít. Je tady cleaver, což je něco takového, jako takové ty meče z Final Fantasy, prostě taková ta asi 100-tunová traverza, kterou do někoho sekáte. Je tady krátký luk, dlouhý luk a kuše, jakožto zbraně na dálku. Krátký luk je nejrychlejší, můžete se s ním poměrně rychle hýbat, když střílíte. Dlouhý luk, tak ten je dalekonosný, prostě střílí dál než ten krátký, ale jste s ním méně pohybliví, když střílíte a zároveň dává teda větší damage. No a kuše je velice mocná, takže dává asi největší teda damage, ale zároveň se musí nabíjet, ale potom se dá kdykoliv vystřelit, prostě asi tak funguje kuše, že? No, jsou tady šipky do kuše a šípy, ty fungují trošku jinak než v klasickém Minecraftu, tady jich vyrobíte, já nevím, třeba 50 zároveň,
Jo, nebo respektive vyrobíte tak kdyby jeden ten šíp, ale má jak kdyby 50 nábojů v sobě. Třeba když to vyrobíte zase z určitých materiálů. Jsou na to nějaké omezení. No a pak je tady ještě shuriken, který můžete házet. No, klasická vrhací hvězdice. No, to je snad všechno. Jo, jinak vidíte, že už mám železný krumpáč, tak ho nedokážu opravit dřevem. Naprosto logicky. Tak. Lumberjack potřebuje sekiru, takže to bude věc první, co uděláme. Věc druhá potom bude, že vyrobíme ty schody, aby mohl náš dřevař dřevovat. Teoreticky, co můžeme udělat, tak mu dáme tu naši. A já si opravím tuhle, ať nemusím běhat sem a tam. Teoreticky bych si mohl udělat jednu sadu těch kamenných nástrojů. I když zase v momentě, kdy je upgrade, tak už budou používat kovové nebo jako železné. Tak to už. To už. Bych musel je potom upgradeovat. Opravíme to do maxima. Dokonce jiný zvuk má tady tahle ta Toolforge. No a co dál? No, mohli bychom vymyslet. Protože když si vytáhnu tady knížku materiály a vy, tak tady, když si dáte jako tool materiál, tak vidíte ze všeho všeho, ze čeho všeho se dají dělat v podstatě nástroje, zbraně a tak dál. Kámen, klasika. Jo, flint je trošku lepší, ale nechtěl jsem je těžit, nechal jsem ten kámen. Můžete dělat třeba z kaktusu. Jo. Z obsidiánu, pokud máte obsidián, tak není problém. Prismarit, to ani nevím, kde se dá získat, ale budiš. Jo, třeba tady z endových kostek. Jako se musí dostat endu, z papíru, tady vidíte, naprosto. Naprosto mizerná durabilita. Sponge, což je houba, ta se dá najít někde na moři. Jo, tady vidíte, že třeba tohleto je to tak měkký nástroj, že má automaticky silknáč, ale nedělá žádné zranění. A navíc jenom level, jenom stone. Jo, pak tady vidíte třeba iron. Pick iron, což je jako lepší level. Night slime. Tady už vidíte level obsidian, což už v podstatě nahrazuje jak kdyby diamantový krumpáč. Jo, jsou tady potom jako nějaké ještě další slimové věci. Jo, magma slime, netherrack, no, ale zase jenom iron. No a co je, jo, tady kobaltová, ta je celkem dobrá, hlavně díky tomu, že má 780 durability, nebo arditová, která má 990 durability, což je taky super. Jo, potom snad asi je, no, tady Maniulin, tak ta má 820, což není špatný. No, Ardit je lepší, protože má 990. Zase mining speed 3,5. Tady 7,2, takže s tím kopete rychlejc. No, tady zase kobal má mining speed 12. Ještě k tomu má tady momentum, že čím díl kopete, tím rychlejc kopete. Jo, a tak dále, a tak dále. Jako není úplně jednoduché říct, která z těchto jako je nejlepší, protože asi záleží, co s tím chcete dělat. Osobně jsem třeba používal ten kobalt, protože se dá poměrně jednoduše získat. Nebo jednoduše, no, prostě. No, prostě, jako. Stačí postavit, protože kobalt a ardit se nachází v nedru. Jo, potom tady ještě copper, bronze a steel, ale to jsou materiály, které se v tomhleto modpacku nenachází, takže s tímhle se nedá počítat. A potom tady ten Maniluin by měl být. Dá se to takhle? Nedá. No, tady se dá podívat vlastně, jak se to vyrábí. Tady je molten Maniluin. Je vlastně slitina kobaltu a arditu, takže zase získáte v tom v nedru.
Takže teoreticky bychom mohli udělat výpravu do Nedru, na což potřebujeme obsidián. A na to, abychom mohli těžit obsidián, tak když se tady podíváme, tak mining level obsidián je buď night slime, pick iron, a nebo potom samotný jako obsidián samozřejmě může těžit kdyby sám sebe. Takže teoreticky, kdybychom získali obsidián, tak si můžeme udělat obsidiánový krumpáč. Jo, ale problém je, kde získat obsidián. Takže ještě, že máme tady zase na návody. Takže když se podíváme na obsidián, tak vidíme, že se dá získat teda v nějakých dungeon chestách. U Blacksmitha třeba, nebo v Nether Fortress, ok, tak to se potřeba se dostat do Netheru. Nebo tady, to je chiseling, to nic, to není, že co dá získat, to jsou jenom varianty, když máte obsidian, tak na co pomocí chiselu dokážete změnit. No, ale tady je, samozřejmě je casting. Jo, casting, takže když máte rozstavený obsidian, tak s něho můžete odlít normální obsidian. To dává smysl. No a rozstavený obsidián získáte tak, že buď rozstavíte něco, co je z obsidiánu, anebo smícháte vodu a lávu. A tohle je teda ten jako postup, jakým se tady dá získat obsidián. A díky tomu se dá poměrně jednoduše mít obsidiánový krumpáč. Knížku uklidíme. Pořád budeme ignorovat, že po nás někdo něco chce. Já si budu obhospodařovat asi teda za kamerou. Když záleží, no, jestli co vám přijde trošku jako zábavnější, jestli to, že tady se snažím ukázat nějaký věci, nebo to, že tady budu běhat od vesničana k vesničanovi a nosit mu věci. No, nicméně, doběhnem si sem pro lávu. Ono taky za kamerou jsem si nějakou lávu nanosil, abych měl natopení v peci. Tady nabereme. No, vidíte, že už trošku tady teče. Ale ono té lávy, jako je to přece ne úplně malé jezírko, tak té lávy tam je dost. To se zase nebojím, že by mi nějak extra došla. No vidím, achievement za 100 stromů dokonce. Náš těžař lesař se činí, nebo ona se činí. Máme slepičku, bychom mohli samozřejmě zabít. Mít s ní maso. Tak a teď co? Tak potřebujeme samozřejmě dostat tu lávu nějakým způsobem do té pece. Když ji dáme sem, tak akorát přidáme palivo, ono se dá jako zpátky naštěstí nabrat do toho kyblíku. Takže takhle to nepůjde. No. Jak už jsem říkal, tato kostka slouží nejenom na vytahování věcí z pece, ale i na dávání. Takže když si odděláte tady tu výpust, to můžete takhle nalít dovnitř a vidíte, máte tady jeden kyblík lávy. Zároveň, když si nabereme někde vodu, což někde znamená tady v našem místním jezírku, tak úplně stejným postupem tam můžeme hodit vodu. Teď vidíte, že se mi tady vytvořil obsidián, celý jeden blok, jo, což je 9 ingotů, což by mělo stačit úplně v pohodě na tady nějakou hlavu krumpáče. Já teda doufám, že to bude stačit. Tak, odlejeme si zlatou formu. Že když už tak už, jako zlata máme ještě tady 2 bloky a 4 ingoty. No.
enough, Přepneme right? si na, obsidian. Vždycky vylíváte to, co je nejníž. Vylijeme. Kolik mi ještě zbylo? Jo, tak to akorát tak vyšlo. Ale máme obsidiánovou hlavu. Vezmeme formu. Můžeme uklidit sem. No a zase stejným postupem upgradeneme krumpáč na obsidiánový. Jo, který už má, nějakých 184 durability a zároveň má mining level kobalt, takže už dokážeme kopat kobalt. No a posledce, když budeme mít kobalt, tak no, ono v podstatě je jedno, už kobalt, ardit, všechno tohle už se dá vykopat tímhletím obsidiánovým krumpáčem a hlavně s ním dokážeme vykopat obsidián, což je to podstatný, proto, abychom postavili nether portál. Tak, jo, máme 20 minut, bychom mohli ještě stihnout. Čeho máme dost na jídlo? Třeba mrkve, to je jedno. Se najíme. Uklidíme dřevo. Tady na tohle si musím udělat už, nějaký lepší skladovací systém. Jo, v podstatě vám stačí nosit sebou jedna lahvička, pokud neplánujete nějaké extra dlouhé výpravy. Vždycky akorát, když máte žízeň, tak se zastavíte u studny a napijete se. Tak, vezmeme si vodu, protože určitě si pamatujete, že když máte lávu a zalijete ji vodou, tak z ní vznikne obsidián. Takže tímhletím postupem si vyrobíme dost kostek, abychom vyrobili portál. No, pokud si dobře pamatujete, tak portál se dá vyrobit nejméně z 10 kostek. Takže potřebujeme vynosit 10 kbelíků lávy. A já to radši budu dělat bezpečnějc, než potom litovat. Ze slepičky spadlo peří. Takže děláme si tady takovou výrobnu obsidiánu. Tak si dáme vodu. Vždycky vezmeme, kyblík lávy. Samozřejmě důležité je do té lávy nespadnout. Ale tak to je důležité naprosto jakékoliv verzi a variantě Minecraftu. Tak, zalijeme vodou. Vykopeme, ono to teda bude chvíli trvat. Tak. A máme kostičku obsidiánu. No a takhle ještě 9x. Což nevidím jako nějakou úplně super mega extra turbo zábavu. Jako možná největší zábava by byla, že bych dokázal spadnout do té lávy. Takže já se s váma pro dnešek rozloučím. A uvidíme se, u dalšího dílu, kde se podíváme do nedru a za kamerou asi teda obhospodařím vesničany natolik, že budou, mít už postavenou radnici. Takže se mějte a u dalšího dílu se zase uvidíme. Nazdar!